A ještě těší mrá vláskama. Pusinko, pusinko. Já jsem divoká kachna, Emilka. Na? Divoká kachna. Taky kousni za to, co ti to dělala. Co ti to dělala? No, kousni do zobáku. Kousni do kachny do zobáku. Nebo odsuce křídlo, říká máma. Odsuce křídlo. To taky funguje. Odsuce. Nohu, hele, hele, tady má velikou nohu oranžovou. Veliká oranžová noha. Tam, no. Do nohy kousně. No a ty vlastně ne, tak radši tu nohu. Radši tu nohu, jo? No, moc hezky. Ty housnice musíme zabrat, jaký máš. Celová. No a už ty se máš nový. Červený. No. Nový červený náušnice. Jo. Hezký. Hezký. Pěkně si to rozhoupáváš. Zkušeně. Takhle nohou. Sama.